Milí diváci, vítejte u dalšího premiérového dílu pořadu Halo, tady Relax. S jarem přichází i na naše obrazovky hromada novinek. Pojďme se podívat, co jsme si pro vás všechno připravili. Pozveme vás ke sledování pořadu Poslední zhasne. Zacvičíme se s Hankou Knichovou. Protivky. Tak. Ale my to uděláme stejně na tu druhou a ty to víš. Zodpovíme všechny vaše otázky. Do sedmi pádů Honzy Dětka dorazil muzikant Jindra Polák. Na písničku letěla bělonka a holubička, ale už... Budeme se toulat po Česku s pořadem Relax na špacíru. Představíme vám nový pořad o domácích mazlíčcích Zvěřinec. Také vašim dětem nabídnou potěšení z kočičí společnosti. A na závěr budeme soutěžit. Do pořadu Poslední zhasné vládi Hrona tento týden přijali pozvání interpreti z muzikálu Roky. Dorazili Roman Vojtek, Krištof Michal a Michála Nosková. Premiérový díl si nenechte ujít už tuto neděli od 1.25. Každý nový film byl úžasný. No a ten Roky tady zaznamenal obrovský ohlas, že jo? Já vlastně myslím, že pak létama, po léta později byl Roky nahlížený trošku jakoby, říká, jako s despektem nebo skrz prsty, což asi zavinili trošku ty pokračování, které už nejsou úplně vlastně tím původním příběhem. Ale ten první Roky, ten první Roky, ten skutečně, ježiš, to má Oscary, ne? Tak o čem se tady bavíme? Ač byla jsem holé nic, říkal jsi, že má ti vděčná být, však ty mě dlužíš víc. Tak tedy strč si za klobouk ten zálivý svůj ráj. Eliško, jak můžeš prosím tě chtít myš, když teď nejsi schopná ani ráno splnit tři úkoly, oblíct se, nasnídat se a vyčistit si zuby sama? Tak jak chceš myš, aby ses o ně starala? A ona se na mě podívala úplně jako v pohodě a říká, to je v pohodě, nemusím se o ní starat, já ji odvezu k babičce. Krásná moje role byla hlavní záporák muzikálu Zorro. Jsem byl hlavním protivníkem kladného Zora. Bylo to nádherné, já jsem jenom vešel na jeviště, byl jsem tam 3 vteřiny a nechal jsem popravit 3 lidi. Jo? Takže to musíte uznat, že po té 15-leté zkušenosti z texty miluju tě, jsi byla nejlepší, nejkrásnější, tak to byla jako vítaná změna.
Určitě jste si všimli pravidelné rubriky o cvičení s populární Hankou Kynichovou. Letní sezóna se blíží a je potřeba se začít více hýbat. Pojďte si s Hankou zacvičit nezávisle na denní době a zacvičte s problematickými partiemi. Máme chodidla u sebe, snažím se samozřejmě co nejvíc sedět rovně, což je hrozně těžký. Ano. A až se ale toho... zjistila jsem, že když dám chodidla od sebe, že to je jednoduchý. No, to totiž neděláš vůbec nic. Aha, no dělám si. Ne. Dej si pěkně ty nožky k sobě. Ano. Tak. A podívej se, dej si ruce třeba sem. A zase je to těžší varianta. Ano. Uh-huh. A dej si třeba ruce sem. Poskakujeme víc? Stejně. Jedu jako po pražských silnicích. Přesně tak. Dáme ruce do upažení. Dám si nohu na nohu. Ano. Super. A zase. Dáme ruce. Ne, to bude těžký. Jednu ruku si dej sem. Super. Podívejte to se. Do protivky. Tak. To líp. Ale my to uděláme stejně na tu druhou a ty to víš. Super. Podívejte se, prostě nádherný cvik. To, že takhle budete padat, je naprosto v pořádku. To nemůžete zvládnout na poprvé. To prostě byste nás trenéry trošku jako naštvali. To vlastně. Vyměníme si nohu, dáme si druhou nohu přes nohu. Já mám jednu takovou pomůcku pro milé dámy. Když se soustředím na jedno místo jako pohledem, ano, tak to jde líp. A musím se ale strašně soustředit. Aha. A samozřejmě... Pokud vám ale trenér neřekl, že máte zavřít oči. Aha, no tak to teďka asi řekne, dobře. Super. Ale samozřejmě to děláme až jako, když už vím, že ty holky to trošku zvládly. To není proto, že bych teďka chtěla u je tebe možný, vyvolat. Je možný, že mě tady z toho cviku bolí nejvíc tady tyhle ty svaly? Já si myslím, že my se sice věnujeme pánevnímu dnu, ale pokud si přece jenom měla tu cvičební abstinenci větší, tak budeš objevovat i jiný partie. Takže tím jsem jenom chtěla říct, že cvičení je nádherná věc a i když my pojmenováváme partii, která je pro nás ten daný okamžik důležitá, tak stejně všechny ostatní svaly zabírají taky, ale jsou až v druhý řadě. Pojďme se společně podívat na vaše divácké dotazy, které k nám dorazily tento týden. Dobrý den, chtěl jsem se zeptat, jestli bych se nemohl zúčastnit natáčení Krampovolovin. Jsem důchodce z Prahy. Děkujeme vám za váš dotaz, ale v současné době premiérové díly pořadu Krampovoloviny nenatáčíme. V případě natáčení dalších dílů vás rádi přivítáme v Hledišti. Zajímá mě, jestli budete na Relaxu někdy v budoucnu vysílat telenovely, které byly kdysi před nějakými asi 15 lety odvysílány s úspěchem u nás. A jedná se o mexické telenovely, a sice Rosalinda, Esmeralda, Labirinty vášně a Mezi láskou a nenávistí. Děkuji moc za odpověď. Nashledanou. V současné chvíli můžete na televizi Relax pravidelně sledovat divácky úspěšnou mexickou telenovelu Právo na lásku. O nákupu další telenovely aktuálně jednáme. Bohužel vám zatím nemůžeme prozradit, která to bude. Odvysíláme ji okamžitě po skončení seriálu Právo na lásku. Prosím vás pěkně, já jsem vás žádala, jestli byste mi mohli říct, kolik má dílů Právo na lásku. Jsem z domova seniorů. Jelikož nemáme spojení, teda nemáme ty internety, jestli by to bylo možné teda říct v tom pořadu vašem. Děkujeme, nashledanou. I vám moc děkujeme za dotaz. Telenovela Právo na lásku má 155 epizod a každý díl má v průměru 45 minut. A pro zajímavost seriál natočili režiséři Monika Miguel a Miguel Corsega v roce 1998. Rád vařím a zaznamenal jsem zajímavý pořad o vaření. Bohužel o něm vím pouze to, že se jmenuje Dobrou chuť. Kdy ho prosím vysíláte? Pořad Dobrou chuť můžete sledovat každou sobotu a neděli od 10:25. Pokud jsme dnes neodpověděli na váš dotaz, navštivte naši facebookovou stránku na adrese facebook.com/televize-relax anebo nám nechte svůj dotaz na našem telefonním záznamníku na čísle 596 969 133.
Do 7 pádů Honzy Dětka tento týden dorazil Jindra Polák. Kdože to je? No přece frontman oblíbené kapely Jelen. O čem všem společně s Honzou mluvili, se dozvíte v následující ukázce. Nenechte si ujít ani jeden premiérový díl pořadu 7 pádů Honzy Dětka. Tato late night show rozhodně stojí za to. Každou sobotu o 10:30 večer. Babička byla úžasná zpěvačka, která měla našlápnuto k tomu být velká hvězda, zpívala na fidlvačce, byla jako subreta. No ale pak se stalo, že za ním přišli ze strany a zeptali se jí, jako, jestli s ní bude spolupracovat, jestli vstoupí do strany, a ona nechtěla. A pak nějak se najednou stalo, že už v divadle nebyla a že už žádným jiným divadle práci nedostala. No a pak už se chytla jenom na těch pohřbech. No. A tam jako dobrý úspěch. No, tam úspěch velký, no. Tam... Chodíval jsi s ní? Jo, no jasně. Jasně? No to je jak v tom Koliovi, jak on tam je vždycky na tom, tak přesně tam, v těch Strašnicích, tam já jsem trávil dětství, to bylo skvělý. Takže taky doma si zajížděl jako rakvičky. To ne, ale jednou jsem hodil vlašťovku mezi pozůstolí. No a myslím, že to bylo na písničku Letěla bělonka a holubička, ale už... Každý víkend můžete s televizí Relax vyrážet na špacír. Kam se společně vypravíme tento týden? V klidu se posaďte a nechte se unášet krásami Česka. Nechte jen balóny vzlétnout až vysoko do mraků. Ajajaj, to bude nějaká romantika, Jenny zpívá. Oh, poletíme balónem. Vítám vás na dalším špacíru. Dneska budeme špacírovat přímo do nebe, protože se vzneseme balónem. Tak jdeme na to. Řeknete nám teďka něco blíž o tomhle tom fantastickém vynálezu, jako je balon. Jak to třeba vzniklo, jak ty balony vypadaly původně? Tak původně byly samozřejmě z papíru, takový hořlavější látky, než je dneska. Byly to taky obrovský dřevěný ochozy, ty koše dole vlastně, kde bylo topeniště a topilo se tam vlastně koudelí a vlnou dřív ještě, protože si myslel, že ten balon letí kvůli tomu, že je tam kouř, že ten kouř nese ten balon, takže to vlastně vykuřovali. Byl ten obal byl vlastně až dolů do toho koše, že vlastně nebylo to tak jako dneska, ale že to bylo celý až dolů do koše a vlastně okolo toho ohniště, že všechno to teplo z toho ohniště šlo nahoru a vytápilo vlastně ten obal, takže dřív to fungovalo takhle. Řídit se to dalo úplně stejně jako dneska. Jak se řídí balon? Dá se řídit výškou, protože dneska to taky bylo vidět, že v každý výšce fouká trošičku jinak, jiným směrem, takže vlastně podle toho, jak vystoupáme nebo naklesáme, tak se dá zatočit doleva doprava. Nebývá to pravidlem, někdy to fouká furt stejně, ale dneska to třeba šlo krásně řídit a mohli jsme si to navigovat, kam jsme chtěli. Může se kdokoliv stát pilotem balonu, nebo co je k tomu potřeba, abych mohla třeba já řídit balon? Tak 16 let už vám bylo asi, tak před 2 rokama, takže ten první předpoklad k tomu je splněný. Pak stačí, že se tam dělají zdravotní prohlídky, tak být jakoby nějak zdravý a tak, ale jinak to může udělat prakticky kdokoliv. Je k tomu potřeba vlastně 15 letů s instruktorem. Pokud instruktor uzná, že ten žák je nějak schopný, tak vlastně 16. let je samostatný, kdy se vyzkouší, jestli on to fakt všechno zvládá, jestli si sám někde přistane a tak dál. Pak teda, co složí zkoušky na UCL, jakoby teorie, kde vlastně stavba balonu, aerostatika, letecký předpisy a tak dál, tak vlastně potom může dostat pilotní průkaz. A ještě mám takovou všetečnou otázku, kolik třeba takový balon jako té velikosti, v jaké jsme my teďka, unese, nebo jaká je jeho nosnost? Tady ten balon konkrétně unese tunu, kterou má jakoby napsanou v dokladech právě od výrobce. Když se počítá teda ta setrvačnost balónu, tak jsou to vlastně až 3 tuny samozřejmě toho vzduchu vevnitř, s tím vzduchem vevnitř a tak dál. Takže nějaký naše kilo navíc je úplně zanedbatelný. Jak vysoko se dá s takovýmhle balónem vystoupat? Kam až nejvýše jste vystoupal kdy vy?
Já jsem byl nejvýše asi 2,5 kilometru nad mořem. Vystoupat se dá podle letecké mapy České republiky, tak podle toho nebo podle povolení nad 3 kilometry vlastně nad mořem už je potřeba kyslíková bomba pro každého pasažéra, kyslíková maska a tak dál. Takže teoreticky je to neomezený, každopádně normální pasažerské lety jsou třeba do kilometrů nad mořem, což bývá 300 až 700 metrů nad zemí třeba. Tak. Tadyhle je Benešov, my jsme startovali hned tadyhle vedle a letíme takhle. Což pro nás je teda určující tady ten prostor, tady ta modrá čára, což je od 6,5 tisíc feetů nějaký od 2 kilometrů. Zvěřinec, to je název nového pořadu, který pro vás aktuálně připravujeme. A bude to pořádný zvěřinec. Každý týden vám moderátorka Rozálka Pokorná přiblíží život vašich domácích mazlíčků, jejich starosti i radosti. Poradí vám třeba, jak udělat vašeho domácího mazlíčka šťastným, jak se o něj správně starat, nebo které krmivo je pro něj nejvhodnější. Poprvé nový pořad Zvěřinec uvidíte už druhý týden v dubnu. A pojďme se teď podívat na krátkou ukázku z prvního dílu. Dnešní téma budou kočičí kavárny. Je to fenomén, který prostě na mě kouká z každého rohu a říkám si, tomu bychom se měli ve zvěřinci na relaxu pověnovat. Já mám, nechci se moc hejbat, aby nám kosmos neutek. Já mám jako jo, co? Ty jsi kočičí od vrchu až dolů. Jsem Catwoman, mám prostě úplně, rozumíte k tomu i blůzu, nevím, jestli to vidíte dobře. No prostě kočičí blůzu jsem si vzala na náš kočičí díl. A tak já jsem poprosila Ondru, aby zaběhl do nějaké kočičí kavárny. Mňau Café otevřela 19. dubna na jedné z hlavních tepen nejlidnatějšího obvodu Ostrava-Jih. Čím je zvláštní? Kromě šálku kávy, čaje nebo něčeho sladkého tady vám a také vašim dětem nabídnou potěšení z kočičí společnosti. V Ostravě první počin tohoto druhu byl inspirován nedávným vznikem opavské kočičí kavárny. Opava nás inspirovala a jelikož já mám zdravotní problémy a je těžké pro mě, aby jsem si našla práci, tak mi přítel sehnal na Valentýna vlastně prostor. A já jsem si z něj udělala kočičí kavárnu, kterou vedu jako provozní i jako majitelka s přítelem. Kočičí společnost je opravdovým lákadlem. Kdo jednou zkusil strávit pár hezkých chvilek v přítomnosti partnera, dětí a nadto ještě tichých a velmi vstřícných chlupatých společníků, neváhá návštěvu opakovat. Stejně jako každý týden, ani tentokrát nesmíme v závěru našeho pořadu vynechat vyhlášení výherců soutěže z minulého týdne. Ptal jsem se, od kolika hodin můžete sledovat pořad Relax na špacíru. Správně jste odpověděli vy, kteří jste nám napsali, že pořad Relax na špacíru vysíláme ve 11:45 dopoledne. Promo balíčky naší televize tento týden posíláme Tereze Pácaltové z Prahy, Tereze Hodanové z Frýdku Místku a panu Zdeňkovi Vysokému z Hodonína. Všem gratulujeme. A tady už je nová soutěžní otázka. Poslouchejte pozorně. Jak se jmenuje muzikál, kterému je věnovaný další premiérový díl pořadu Poslední zhasne? Ten muzikál ilustruje život světoznámého boxera. Své odpovědi posílejte na mail soutěž@televizerelax.cz nebo je volejte na naší horkou linku 596 969 133. Do své odpovědi nezapomeňte uvést své kontaktní údaje a telefon. Výherní balíček plný zajímavých předmětů z dílny Televize Relax získají vždy první tři autoři správných odpovědí. A na řadě už je rekapitulace toho, co jste dneska viděli v pořadu Haló, tady Relax. Pozvali jsme vás ke sledování pořadu Poslední zhasne. Zacvičili jsme si s Hankou Kynichovou. Ale my to uděláme stejně na tu druhou a ty to víš. Zodpověděli jsme všechny vaše otázky. Do sedmi pádů Honzi Dětka dorazil Jindra Polák a jeho kapela Jelen. Jelonka a hlubička, ale už... Toulali jsme se po Česku s pořadem Relax na špacíru. Představili jsme vám nový pořad o domácích mazlíčcích Zvěřinec. Našim dětem nabídnou potěšení z kočičí společnosti. A na závěr jsme rozdávali výhry.
Více už se nám toho do pořadu Halo tady Relax nevešlo. Uvidíme se i příští týden. Do té doby pište, volejte, mailujte a já se těším na viděnou.